Už půjde za chvilku, že? Hudba. Už půjde za chvilku. A už troubí na výšek. Taky tím, vole, normálně tím, vole, třeba tím Leonem, vole, nebo ty. Dopadl bych se budou Olomouce, no. A proč jsou voli někde, vole? Tam čuji spáchat. Teda to bude rychle, vole, a máš tam. To je region, co tě tím má. Máme šutr, víš? Elí. To je taky Elí. To je kostel z Čápa. Co už tu chci thank you.
pepina se. To tam hoří, jo? Ta se topí. Jste kotel. Pojď dolů, pojď. Máme ten kot. Tohle je hrozně ty lidi, tyhle. Tohle to rozmazává ten kot. Thank you.
Si jo. No, je tam. Je tam. Thank you.